Prázdnej byt je jako pást, kdy růže uvadno. Po tisíci čtu tvůj dopis na rozloučeno. Píšeš, že odcházíš, když den se s nocí střídá. Vodu z vína udělá, kdo dobře nehlídá. Píšeš, proklínám ty tvoje ústa, proklínám tvoje oči ledový, v srdci jen sní sám na sám. Ať nikdy úsvit nespatříš, na ústa mříž, oči oslepnou. Ať do smrti jsi sám. Tvé oči jsou jak stín a tváří den, když stmívá. Stromy rostou čím dál výš a pak je čeká pást. Sám s hlavou skloněnou všechny lásky tiše vzývám. Po tříce tu tvůj dopis na rozloučenou. Píšeš, proklínám ty tvoje ústa, proklínám tvoje oči ledový, v srdci je sní sám a sám. Ať nikdy úsvit nespatříš, na ústa mříž, oči oslepnou. Ať do smrti seš sám, sám a sám. Ať nikdy úsvit nespatříš, na ústa mříž, oči oslepnou. Ať do smrti seš sám. Tuto píseň. Wow. Ahoj. Hezky si zaspíval. Děkuji. Já jsem se díval na dívky, jak se dívali tobě do očí. Tuto píseň proslavil otec Ester Ledecké, dámy a pánové, a dneska Petr Borkovec. Tak Kataríno. Pojď. OK. Peťo, já si myslím, že toto je přesně cesta pro teba. Kytara. Silná pieseň, kde môžeš ukázať to, čo v tebe naozaj je, a to v tebe naozaj je. A ja verím, že ak aj nepostúpiš, tak že toto bude tvoja cesta, že budeš spievať, že robí takéto pieseň. Pro mňa od brýho refrénu, to si dneska zpíval, od brýho refrénu, absolutně chápu, proč jsi tady a proč si myslím, že zasloužíš být v top trojce. A doufám, že ti fanoušci pomůžou. Bylo to super. Děkuji. Ben to teda evidentně chce v superfinále. Je velmi potěšující pro mě, že jsi zpěval českou pesničku, že jsi zpěval věc, ktorej rozumie většina národa a tak ďalej. To je velmi pekná pesnička. Sedí ti velmi. Z začiatku si bol opatrný, neviem, či si poznal ten text aj predtým, alebo si sa ho musel za týždeň naučiť. Ja by som to za týždeň napríklad nedal už dneska. Ale a viem, že tá neistota je možno aj s tým textom, že ešte to nie je vyspievané a tak ďalej. Chvíľku si sa tam aj zamotal, myslím. Ale bolo to... Mohlo by to zabrať? Neviem teda. Uvidíme. Matej. Petře... Mně se vlastně paradoxně tady ta tvoje nejistota vlastně líbila, protože to bylo takový celý roztomilý. Já si dokážu prostě představit, že kdybych byl slečna a ty stole to na mě vybalil někde u táboráku, tak asi budu chtít, abys měl vysací zámeček na ten zip, co se vždycky u stanu musel zavírat. Bylo to velice pěkný a já si osobně myslím, že ze všech finálových kol tohle to bylo tvoje nejhezčí vystoupení. Děkuji moc.